Čaute lidi, dneska je neděle a kde je Jonda? Jonda je pryč. Jonda je pryč. Dneska je neděle, tak jsme řekli, a Jonášek byl ze soboty na neděli u babičky na noc, že? Jsme se trošku spočili. Protože já jsem včera měl nějakou akci, takže Evča mi tam odvezla, pak mi zase v noci přivezla. Mám to tam dávat? Můžeš, jo, děláme zrovna žibaňskou. No, ale bude tam pršet asi. No. Tam už prší. No, kaž. No, abych to pověděl, včera jsem měl nějakou akci, jak už všichni ví, nebo ne všichni, někteří ví, někteří neví. Věnuju se DJingu, včera jsem v Ostravském fabriku. A Michal se nasadil do každé řídí, takže byl v fabriku. Jo, v Ostravském fabriku, kdo zná, tak tam probíhal livestream, kde jsme prostě hráli. A streamovalo se to na Facebook, na Twitch. Že Michalek, co chce za cíl, tak si ho vždycky vydobíde, že? No, tak člověk vlastně musí si jít za svým cílem, že? Takže kdyby mě chtěl někdo sledovat na mojich DJských sociálních sítích, tak dole v popisku Mike Forello si říkám, tam jsou je Instagram a tak dále, YouTube můj, takže se můžete podívat. No, to není podstatné, každopádně my teďka děláme živaňskou, ještě to tady chystá a my za chvíličku pojedeme pro Jonáška a chtěli jsme jít na mini farmu do Těrlicka. Do Těrlicka, no. Ale myslím, že tam nebude pršet, no. No, už prší. No, jako, tak ty si říkal, Rosničko, že má být to, jo. Za chvilku, tak hlasíš, že ve 4, no, tak jsou jedna hodina. Ale ať ještě zaprší, protože už má být to furt sucho teďka zase, takže... Už máme to úzkou trávu. Jo, to ukážu. Čekat, už nám, no, ještě úplně není uschlá, ale už se to, ono to moc tady nejde vidět, jako. Vidíte to? Ono to moc nejde vidět. Ale jako jo, ona už žloutne a... No jako, to totiž je takové divné, no. No prostě už žloutne a zhruba za týden bude už hotová. Jako hotová, že bude už KO, kaput. A přijede tady bagr a budou sedět velké věci. Takže... To jsem úplně debilní, mě je to i tenhle trávy, jako že se postříkala. No. Mě je to všeho, chudá tráva umřela prostě. No. Takže my to jdeme tady dochystat, nachystáme to, protože jak potom přijedeme, tak chceme teda si ugrilovat tu živaňskou, pokud teda bude počasí fajn, a mělo by být. A jestli pojedeme na tu farmu, tak to natočíme něco, ať zase nějaké videjko, protože teďka, jak byly ty karantény, všechno nedalo se moc natáčet, ale myslím si, že už to zase bude lepší, už se všechno rozvolňuje, dneska končí nebo zítra končí nouzový stav, no... Už se otevřeli zahrádky aj, takže pecka, no. Takže už jsme byli na pivo a na večeři. Už jsme byli na pivko, na večeři, takže úplně se vracím zase k normálnímu životu. My jsme se ještě stavili do obchodu tady. Jo, pak jsme ještě něco... jsme do Lidlu a chtěla se zapovat ještě Jondovi na nějaké sportovní tenisky v Deichmannu, ale opět tam nic nemají. Vezme si tam klíč. Jo. A už jdeme... Pro Jondu. Tak my už jsme vyzvedli Jondu. Jo, ahoj. Čaute lidi. Dneska je? Dneska je co? No co je dneska? Neděle. Dneska není šobota. A my dneska vyrážíme na zelené město. Doufám, že to chápete. Chápeme. No. Řekni, jak ses měl u babičky. No dobře. No a tak to se mnou. Koupal ses ve vaně? Jo, koupal. Tak, to je super, že? My nemáme vanu, tak aspoň u babičky se koupíš ve vaně. No. No, jasně. A s kým jsi spal? S babičkou Pavlinkou nebo se strejdou? S babičkou Pavlinkou. Jo, a chrapal jsi? No, jenom chvilku. Takže ses měl dobře, jo? Tak příště jedeš zás? Jo. A uvidíme se potom. Uvidíme se potom, no. Je krásně, takže. Jo, je super. Se uvidíme za chvilku. Koupil jsem cuketu? Jo, cuketu skoupil. Tak fajn, dáme ji do živaní. Kanadské borůvky. Tak, my jsme nakonec nejeli do toho maličkého zoo. No, jeli jsme. No, jeli jsme. Akorát, že... Miliarda lidí. Se nedalo se ani zaparkovat. A to bude maras teďka to v Česku, jako to bude všude, protože... Jo. Takže jdeme tady do naší oblíbené lesní takové restauračky. Je to od našich známých. Pařezový háj, že? Takže jdeme od našich sousedů. Takže kdyby někdo chtěl a je třeba z okolí Frýdku místku, tak si najďte na stránky
No a právě když jsem vám chtěl říct tu adresu, tak mi to vyplo. Chyba systému. Takže kdyby někdo chtěl, tak se mrkněte na stránky www.pařezovihaj.cz, je to dole v popisu pod videem. A tam se mrkněte, co tady všechno mají v nabídce, kde to je a tak dále. A skočte si tady, dělají tady výborné pici. Miluji jejich pici. Hambáče, bramboráky, na to jsou specialisti na bramboráky. Evča miluje jejich langoše, no. Počkej, co bereme ještě? Ještě něco bereme? No a samozřejmě výborné pivo, že? To je jako základ. Myslím, že tak zajdu pro mikinu, kdyby byla zimu. Jo, jo, jo. Takže je to tam vlastně vzadu, já to tady nazoomuju. Kam půjde? Tam. Takže tam jdeme. Tak, my už si dáme pivko, nebo já si dávám pivko, Evča ne. A je to tady fakt pecka. Šupa. Tak si dělá ještě celý den, že? Co? Jo, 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 grilovací. Grilovací koutek. Grilovací koutek, no. Takže pecka. Tam Láďa mohl grilovat. Jo, jo, jo. A to je, co to je, 11. zubr? Se mi zdá 11. zubr, no? Nebo Litovel, nebo něco. A nekonec, že tu dneska nemáme Amálku. No, Amálka dneska je někde na navštěvě. Počkej, co to vlastně je? To je 11. zubr, je vy? Zubr, že? Myslím si, že jo, počkej, zubr 11. jo. 11. zubr, jo. A ty jsi tady vždycky dává štěpovaný bydel, že? Jo. A dneska mám oranžinu, no. Ale birel s příchutí. No. Tak, my už jsme doma. Dali jsme si langoša, že? Taťka tady koupil cuketu, tak tady krájí ještě do toho. Česnek. Cuketa už tu je, jo? Česnek. Česnek. Cuketa už tam je, česnek a už to jdu nasačkovat a už to tam dodat. Tak nasačkovat. Už máš grill, by to? Já. Oh, she's super psycho. Máme tady postavený grill. Kde máš boty? Jožine. Já si dám. Jsi Jožin? Ne, já si dám. Jožin z Bážin, už si zuby brousí. Znáš tu písničku? To je Jožin. Jsi Jožin. Jonda Jožin. Když mě budeš štvat, tak ti budu říkat Jožine. Jožine z Bážine. A řekni, kdo jsi měl bouračku tady, ukáž. To bylo řvání kvůli toho, že? Jo. Půl hodiny. A já to tam nechci mít. Proč to tam mám? Ne, proč to tam prostě mám? Od čeho to je? No já nevím, protože ty jsi o tom ani nevěděl a kdybych o tom nezačala mluvit, co to tam máš, tak bys byl úplně v klidu, že? Mhm. No, co a tady dlubeš? To je něco to. A něco ty. Nedlubej tam. Jožino. Bažino. Nám tady vydlabává cihlu, obklad. Jondo. Nedlubej tam. Ty jsi to tam dal dřív, než jsem to natočila. No, co tam je. No, víte, to je tak prostě tak jednoduché a rychlé. Cvak, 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 cvak. Jete, cvak, cvak, cvak. A jedete, že? Jako... Ale ten bordel moc... Je, to je hezké, tady to musíme umít, no. Můžeš, můžeš, no. To pak dáme do toho, do myčky. Do myčky to dáme, no. Já to celé dneska rozeberu. Dobré, dobré, stačí už, dobré. To se to, no. Jak se zatáhlo, ne? Ne, klidu. Ty, prosím tě, co tu šermuješ s tím? No, klidu, jinak, jo? Jondo, jako... tož co děláš? Ještě bych hned upřesnil, že jsme tady vlastně od této části dál měli natáhnutý marmolit, ale marmolit asi po dvou dnech začal jakoby... Ty jsi strašné Londo. Kinout jak buchta. Jak jsi dal ty ruce k sobě, ještě bych chtěl upřesnit. No, ale že vlastně ten marmol by takový byl bublinkovatý. Tak se to muselo celé. No prostě nasál vzduch. No, nasál vzduch. Takže my teďka zvažujeme, co tady dáme. Samozřejmě kamenný koberec se dá dát, je to prostě varianta, ale ten, co chceme my, by nás vyšel na dost peněz. Tak jestli tady prosím máme... tě, pomalu, jo? Opatrně. Jestli tady máme nějaké stavebníky. Tak nám poradte, co tady můžeme dát, něco takového jako levného. Levného, no. Mně se třeba líbí toto, kdyby to bylo zároveň s tu dlažbou. Ale tak ať to tak udělají, no tak proč to neudělají, to je úplně ve stejné barvě jak ta dlažba. Tak ale tady uděláme drážky. Ale ne, tu se dá udělat nakreslíme tam jakoby... Evi, to se dá do lepidla zvednout. Dlažbu. To se dá do lepidla zvednout a natřít prostě barvou. No.
Vidíš to, co zase dělá ten pes. Ale dám si bundu, jako jak nechví slunko, tak... Díkaj. Co to máš? Ale ven se, já myslím. Jen ti tam dělat dražky. Ježíš, ty jsi to tady poril. No, ještě si to užijte, ještě týden, no. No. Ale žloutne to, no, tam může to taky žluté. A tam to je málo žluté, že? Ale všimáš si? Mm-hmm. Ale tam to nevadí, ten kousek, jako, no, hlavně je to tady. A zkusím rozseknout i tady to. Ne, to nechej to tam, to tam to nesekej do toho. Tam do toho nesekej. Aspoň jeden můžu. No. Tak jeden můžu. Mhm. Už jeden opravdu. No, jeden a dobré. Jeden a dobré. Kolik je hodin? 17:01, takže o půl sedmé jíme, no. Plus minus. Já to nezvednu. Vlastně. Můžeš to obrátit? No to, ale jsem si to dělal blbě. Asi. No, tak proč jsi nevzal obě rukavice? Já jsem tu druhou nenašel. A kde máš kleště? Kde máš ty kleště? Nevím, musím vzít ještě něco. Jonašek si hraje na šneka. Prej má domeček svůj. Co? Babce? Co je babka? Namočila. Přinamočila z to babce. Jo, že ona už nemůže mít suché granule, ona musí mít namočené, že ona pak vrhne. Co? To má hlínu nebo něco. Tak co, šnečku? Vystrž rušky. Dám ti krycar na tvo rušky. Šnečku, ukaž, jak chodíš s domečkem. Co ty děcka nevymyslí, že? A ty jsi to nikdy ale přece neobracel, ne? Jo, někdy jo. Jo. Když ta možnost je, tak jo, protože mi se zdá, že to... Já totiž to tady neodhadnu, protože tady to jede celkem jako fest. To je, šnečku, spadl ti domeček. Ne, slimák je slimák, ten je bez úlity, ten nemá domeček. A šneček, ten má domeček. A šnek a slimák, a to je, každý je něco jiného. Tak, no, máme hotovo. Časově jsme to zvládli rychleji, jak na klasickém uhlí. Teda rozbalíme. Já si myslím, že na našem YouTubeku máme i dokonce recept, že? Na naši živaňskou, že? Jo, máme. Akorát si ze mě teďka Michal celou dobu dělá srandu, protože jsem si udělala jo. Účest na hlavě a teď jsme to řešili. A to měl jedno Zdeněk Forejt. Zdeněk Forejt. A teď si máš to děláme srandu na Instagramu. On to hovno takové na hlavě měl, no. Že mi Michal celou dobu říká, že vypadám jak Přemek Forejt, jako. Tak si říkáš, že počkej, že ti to zhodnotím teďka to. Jo. Živaňsko, jo? Ne. To už mám ale chlap. Tak jes, však tam. Je to horké. No, tak musíš počkat. Nechci říct, že Zdeňka, ty jsi mě Zdeňka. Přemka Forejta nemám ráda, jako to je fajn porodce, ale jako... Jo, sympaťák. Jako, že... Jako ženská bych asi nechtěla vypadat jak on, že? Hej, to musím... Aha, jo, už to mám. O, krása. Jo, cuketka, všechno, klobáska. To je taky stol. Plně, no. A musím to necháme asi zdra na oběd. Aj. No, tak jdeme na to. A tady už se jde spinkat. Už jsme to, že? Pyžámku, vyčištěné zubky. No. Tak jdeme špínkat. A jo, ona prý říká, ještě není noc. No, to tak vypadá, no. No, ale... No, jenom, že půl deváté pryč a tam je světlo, v letě to tak je, že? No. Už jsem to žala unavená dneska, ty. A už je opravdu noc? No, noc není, no, ale už večer. No. Jsme vy to vyrobili ještě, musíš ukázat. Ona totiž zase má dalšího hrdinu vybraného, tak už... Asi týden mluví o tom, že chce Superman, tak jsme dneska vyrobili takový jakože po domácku
supermanský oblek a z taťkového trička plášť, že? Mm-hmm. Ale dobré, jako bylo. Jo, je to dobré, no. Jak Superman. Ještě to vytuníme. Ještě vytuníme. Ještě tady přece našijem. Ne, to už asi neuděláme. No, pak uvidíme, nebo koupíme potom nějaký supermanský oblek. Ne, nepokojíme. Tak jde taťkovi dobro. Dobro. Mám čist pohádku. Já už jsem dala. Mám čist pohádku nebo říkat dneska? Já už jsem ti dával. No, čus. Tak ještě pusu, dáváš taťkovi. Mhm. Čus. Dobro. Dobro.